Dobrý den, opět z našeho kouzelného studia. Budeme se opět věnovat fyzice. Dívám se, my tady nemáme truhlu. Tak co vy, děcka, co myslíte? Jsme schopni tu truhlu tam přivolat? Vzpomínáte si, jak jsme to dělali? Tak já zkusím. No, vidíte, funguje to, pořád to funguje. Tak, co dál ještě? Vzpomínáte si, jsme tam měli žirafu. Zavoláme na ní, zkusíme. Žirafo, vypadá to, že asi tady dneska není s náma. Co? No a podívejte, ona dělá ještě tady si bubliny. No žirafo, co to je? Tahle přece nemůže dělat bubliny. Jo, a ještě to tady práskne. No ta žirafo neví, co... A co teď, proč má na hlavě nějakou sklenici, co ona blázní? Dneska nevíte, co ona nám tím chce říct. No možná něco chce říct. Možná nám ta žirafa chce říct, že se dneska budeme bavit o objemu. No jo, tak jdem na to. Já mizím. A máme tady kapitolu objem. Tak, začneme takovouto situaci. Máme zde tři kádinky. A do těch dvou zbylých kádinek si nalijeme vodu. Tak, co ta žirafa nám tady se ptá, co to je? Tak my ti to hned vysvětlíme. Tak do jedné kádinky nalijeme té vody méně a všimněte si, že ta voda zaplní část té kádinky, ale zaplní toho prostoru relativně málo. Do té druhé kádinky nalijeme té vody více a všimněte si, že nám zaplní větší část té kádinky. Takže můžeme říct, že zaplňuje více prostoru té sklenice. Tak, no a to je pro nás jakýsi způsob, jak si zavedeme veličinu objem. Takže objem je fyzikální veličina, je odvozená, to znamená, není to základní veličina, my už víme, že těch základních veličin je 7, takže toto je odvozená, která se odvodí z těch základních veličin a vyjadřuje nám velikost prostoru, který vyplní těleso. Tak značíme objem písmenem velké písmeno V, jako volume z angličtiny. A jednotkou je metr krychlový. Jednotka je metr krychlový. Pokud se bavíme o objemu pravidelných těles, tak ten už umíte z matematiky vypočítat. Takže pokud se budeme bavit o jednom z takových těles, kterým je kvádr, tak vy víte, že kvádr má velikosti hran A, B a C a objem kvádru se vypočítá součinem velikosti těchto hran. Pokud bychom vzali ještě jiné těleso, tím je krychle, tak objem krychle vypočítáme obdobně jako u kvádru součinem hran šířka délka, nebo délka, šířka a výška. Mohli bychom přidat další tělesa. Dovedli byste nějaké říct? Tak ano, třeba koule nebo válec. Tak, jak to bude ale u těles, která jsou třeba sypka, písek, mouka? Tak, potřebujeme na to nějakou odměrnou nádobu. Takže určujeme pomocí odměrných nádob a nejenom tady těch sypkých, ale také kapalin. Takže můžeme si ukázat nějakým takým jednou odměrnou nádobou je obyčejné takovéto kapátko, které znáte třeba, když si kapete do očí, když máte nějaký zánět, anebo se takto odměřují kapky třeba vitaminů. Měkční stříkačka. Ne, tak tady máme opět nějakou stupnici, nádobu, kde nabereme, ať už vám odebírají krev, nebo si dostáváte nějakou injekci proti nějaké infekční nemoci, jo, v dnešní době třeba proti COVID-19. A hned následuje další odměrná nádoba, kterou je pipeta. Tady máte ukázku, jak se ta pipeta drží v ruce a zmačkne se tady ten, řekněme, píst a určité množství, které nastavíte, vám vyteče z pipety ven. Takže to je zase při rozboru vzorku
třeba krve při testování na COVID-19. Tak a pak máme tady takové další, které se více používají třeba ve škole nebo někde v průmyslu. Takže máme různé baňky, různé kádinky, odměrné válce a zkumavky. Tak, to je jenom ukázka nějakých odměrných nádob, ve kterých můžeme určovat objem kapalin a sypkých látek. Tak, když půjdeme do domácnosti, tak v domácnosti možná používáte takovouto odměrnou kuchyňskou odměrku. Když se pořádně podíváte na to, co je napsáno na té odměrce, tak zjistíte, že na jedné stupnici můžete určovat objem oleje. Na jiné stupnici můžete určovat objem cukru. Na další stupnici můžete určovat objem mouky. Tak to můžeme pokračovat, takže zde máme třeba z druhé strany rýži, máme zde vodu, to je ta základní stupnice, mák, mléko a tak dále. Tak, ještě zůstaneme v domácnosti. Co rychlovarná konvice? A žirafa se nás tady ptá, kolik do ní nalije vody. Tak, tady ta rychlovarná konvice zde má takové okénko, na kterém je stupnice a pokud bychom si zvětšili tady tuto část, tak uvidíme, že je zde řečeno, že nám tam vleze 1,7 litru vody, což je objem, který jsme schopni nalít právě do té konvice. Tak, pokud bychom ještě se zkusili podívat na konkrétní nádoby, s kterými se můžete setkat, tak můžeme začít takovým nějakým šálkem na kávu a můžeme se bavit o tom, kolik do něj vleze kávy, tak do takového šálku vleze třeba 80 ml kávy. Větší nádobou může být hrnek, do kterého si ráno děláte mléko nebo čaj a sem nám může vlézt třeba 300 ml nebo také 3 decilitry. Čaj děláte do nějaké konvice a do té konvice, toto je taková menší konvička, tak do té vlezou třeba, dejme tomu, dva hrnky necelé, tak 500 ml, půl litru. Pak můžete mít hrnec, ve kterém třeba maminka vaří brambory nebo špagety, tak do toho vlezou už třeba 2 litry. Konev, kterou zalíváte na zahradě, tak do té už může vlít 7 nebo taky 10 litrů. Když půjdeme ještě dál, tak můžeme mít barel, do kterého třeba chytáte dešťovou vodu, nemáte tady ten horní poklop nebo to víko, a sem už může vlézt do takového barelu 200 litrů vody. Stejně tak do toho barelu může být třeba nalitý olej, může tam být benzín. Tak, bazén. Pokud máte na zahradě bazén, tak můžete zjistit, že do takového bazénu vleze třeba 5000 litrů. Jsou i menší bazény, jsou i větší bazény. No a třeba takovýto nákladní vagón, ve kterém se připravují kapalné látky, ať už je to benzín, nafta, nějaký líh, ale stejně tak to můžou být i jiné látky, tak tady vleze už třeba 50 000 litrů. Tak. Tak jak jsme si ukázali, že jsou různě velké nádoby na odměřování kapalin v domácnostech, tak samozřejmě i jsou různé velikosti odměrných válců. A vždy na tom odměrném válci naleznete informaci, jak ten odměrný válec. Takže tady vidím, že 25 ml. U toho druhého vidím, že může odměřit až 50 ml, další 100 ml a tak můžu pokračovat. Takže ten největší nám odměří 500 ml. Tak a už tady máme opět žirafu, která se nás ptá, a jak se určuje objem? Tak, výborně, takže jak se určuje takový objem? Tak my tu kapalinu nalijeme do toho odměrného válce, necháme ustálit a teď já zvětším tady tuto část, která vypadá nějak tak, jak ji vidíte na té zvětšené části obrázku. Ta hladina
je prohnutá, pokud se bavíme o vodě ve skleněném válci, a vy musíte sledovat tu nejnižší část, to znamená na nejnižší úrovni odečtete na té stupnici, kolik je zde vody, takže nečtu ani na té nejvyšší, nečtu ani nikde jinde, čtu na té nejnižší té hladiny. Tak a tady konkrétně odečtu, že je to 60, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, takže 67 ml. Tak, a máme tady opět žirafu a znovu se nás ptá, a jak určíme objem takovéto matičky? Tak když si na ní podíváte, tak ona sice částečně vypadá pravidelná, ale tady uvnitř jakýsi závit, který tu pravidelnost poruší, takže pravidelná úplně není. Takže objem nějak vypočítá, že ještě je tam dutá uvnitř, je tady jakýsi otvor uvnitř, je z různých materiálů. Je? Takže jak určit objem takovéto matičky? Tak, ono to taky není nic složitýho. Potřebujeme k tomu odměrný válec. Takže vezmeme si odměrný válec, do něj si nalijeme určité množství vody, všimněte si nějaké konkrétní, takže nebudu tam lít 41, 42, nějakou rozumnou hodnotu, takže třeba tady 50 ml. Tak, teď si vezmu tu matičku a tu matičku ponořím do té kapaliny, do té vody. Vy jste si všimli, že ta hladina stoupne, to my víme, to je důsledek Archimedova zákona, že když těleso ponoříme do kapaliny, tak vytlačí stejné množství kapaliny, jako je objem té ponořené části toho tělesa. Jinými slovy, teď ta matička vytlačila tolik vody, jak je její objem. Tak, no a nám už se teď jenom stačí podívat, jaký byl původní objem, to bylo těch 50 ml. Koncový objem i s matičkou je 70 ml, takže objem se nám změnil o 20 ml. A to je právě objem té ponořené matičky. Takže objem matičky je 20 ml. Tak tady jenom těch 20 stupňů Celsia nám říká, že ten odměrný válec měří ten objem při teplotě 20 stupňů Celsia. Pokud ta teplota bude vyšší nebo nižší, tak díky teplotní roztažnosti to sklo mění svoje rozměry a bude ten odměrný válec měřit trochu nepřesně. Tak už víme, žirafo stačí takto? Tak výborný. Tak, jenom ještě připomenu jednu důležitou věc. Pokud měříme objem, musíme znát jednotky objemu. Já jsem tady používal, jestli jste si všimli, mililitry, litry, tak jak je to obecně s těmi jednotkami. Vy už to znáte z matematiky, jenom to připomenu. Takže nejmenší pro nás jednotkou je milimetr krychlový, větší jednotkou je centimetr krychlový, decimetr krychlový a metr krychlový. To krychlový nám znamená, že se pohybují o tři místa. To znamená, metr krychlový má 1000 decimetrů krychlových. To jsou ta tři místa, ty tři nuly. Jo? Tři místa, to znamená násobím tisícem. Tři nuly znamená násobím tisícem. Decimetr krychlový má 1000 centimetrů krychlových a centimetr krychlový má 1000 milimetrů krychlových. Stejně tak může jít opačně, takže milimetr krychlový je tisíci na centimetru krychlového, centimetr krychlový je tisíci na decimetru krychlového a decimetr krychlový je tisíci na metru krychlového. Takže pokud půjdu tímto směrem, tak násobím, pokud půjdu opačným směrem, tak dělím. Jenom ještě dvě zmínky. Jeden decimetr krychlový je jeden litr a jeden centimetr krychlový je jeden mililitr. To jsou jednotky, které se velice často používají třeba v domácnosti. Jo, pokud budete vařit, tak tam budete mít třeba 50 ml oleje. Pokud půjdete koupit mléko, tak si koupíte 1 litr mléka. Tak, jenom na ukázku, to znamená 1 metr krychlový je 1000 decimetrů krychlových a to je současně 1000 litrů. 1 litr je 1000 mililitrů, protože mili je tisícina, takže 1000. 1 litr je 1000 mililitrů.
1 mililitr je 1 tisícina litru. Tak, žirafa tomu rozumí, věřím, že tomu rozumíte i vy. Tak, no a to by bylo vše, takže můžeme to shrnout. Objem nám udává, jakou část prostoru těleso zaplňuje, je to odvozená fyzikální veličina, a objem můžeme určovat buď to u těles pravidelných, u těch je umíme vypočítat ten objem, u těles nepravidelných objem určujeme pomocí odměrného válce. Stejně tak objem nejenom nepravidelných těles, ale i sypkých a kapalných určujeme pomocí odměrného válce. Objem značíme velkým písmenem V a základní jednotkou je metr krychlový. Tak, ještě uvedu zdroje, ze kterých jsem čerpal. Mám zde i odkaz, nezapomeňte na všechna má videa, nebo si dáte odebírat moje veškeré zdroje, které já zde zveřejním, nejenom do fyziky, ale do matematiky, a už se nemusíte starat o to, jestli něco dalšího vám neuteče. Tak a my se vrátíme teď zpátky do studia a můžeme teda té žirafě poděkovat, takže já se znovu teď přičaruji. Tak, už jsem zde, trošku to mělo prodlevu, že? Už ta kouzla nějak budu muset oprášit, nějak se mi to nepovedlo, že no, tak uvidíme. Tak, takže žirafo, děkujem, že jsi nám poradila, tak už můžeš utíkat. A no, tak už utíkej. No, vidíš to. Tak, já se s vámi rozloučím a těším se příště u další hodiny. Naschledanou.